Tak jestli se nepletu, my jsme se s Františkem setkali poprvé ve filmu Hodíme se k sobě, miláčku, což byl takovej, vzhledem k tomuhle setkání, důležitý film, protože ten úryvek, kde se tam spolu hádáme o to, jakou barvu má ta látka, ten je velice, velice frekventovaný do dneška, vždycky se uvádí jako buď v mých medailoncích, jako důkaz toho, že jsem nebyla bez temperamentu herečka, jak mě přijímali na školu s poznámkou, že absolutně nemám temperament. A takže jo, že jsem asi herečka, která je schopná projevit temperament. A pro mě to bylo setkání s Františkem takový překvapivý, protože já jsem ho znala do té doby z filmů, kde on vždycky představoval takového silného chlapce sportovního založení, buď boxéra, nebo tak já už si to přesně nepamatuju, o čem ty filmy byly, ale jeho jsem prostě měla v takové škatulce, že to je tenhle ten silák, který vystupuje jako v těchto těch sportovních nebo detektivních rolích. A když jsem zjistila, že on má ten jeden z nejhezčích smyslů pro humor, že dovede prostě s naprostou vážností předvést komediální situaci, tak to bylo pro mě docela překvapivý. No a tím pádem pro mě dostal takový rozměr výborného herce, protože to je to, co herec musí umět, musí mít obě tyhle ty schopnosti a říká se taky, že tedy jedna nevylučuje druhou, ale není to pravda. Jsou herci, kteří jsou velmi dobrý v dramatických rolích, ale v komediích najednou jakoby jejich výkon nerozměrný, je takový jako placatej a není to pravda. Prostě on, pak jsme se spolu scházeli častějc a častějc. Pan režisér Šulhov si nás vybral jako takovou dvojici. Já dneska kolikrát přemýšlím, jak se obsazují lidi k sobě do párů, že samozřejmě takové řešení těch castingů dneska je přímo vědecký a že různě fotografují ty dva lidi do sebe, než se rozhodnou, že ta dvojice by jako asi šla, ale tenkrát to bylo v oku toho režiséra, ten Šulhov si nás prostě vybral okem bez žádných zkoušek a rozhodl se, že my dva spolu budeme hrát tuhle tu dvojici v těch Zítra to roztočíme drahoušku a ještě se jmenoval jeden Co je doma, to se počítá. A to byly zase pro nás obrovské příležitosti a já vždycky, když se mě někdo ptá na Františka Peterku, tak říkám, já o něm vlastně nic nevím, už se všichni diví, jak to, že o něm nic nevím. Já říkám, no my jsme vlastně, já jsem si to tenkrát neuvědomovala, ale my jsme soukromně vůbec nekorespondovali. A on to nedávno taky na mě řekl, já jsem si myslela, že to byla jeho taková tajnosnubná povaha, a on mu mě řekl taky do mýho nějakého medailonku. No ona tam vždycky štrikovala něco a pak se zeptala, jestli už bude pauza a pak zase tak jdeme na to a to bylo všecko, co my dva jsme si spolu povídali a je to pravda, ale jeden jsme podezřívali druhého, že to je jeho vina. My jsme se sešli taková morousovská dvojice, jako nemyslím to v tom špatným slova smyslu, tak bych o sobě nemluvila samozřejmě. Ani ne o Františkovi. Takže soukromně jako já pak jsem ho třeba viděla, jak si přivez sebou syna, ještě tenkrát takový 12-letýho myslím na filmování a pozorovala jsem ho, jaký je pečlivý otec. Taky takovej jsem si říkala, asi probíhá to partnerství s tím synem taky takovýma spíš zkracujícíma procesama. Ale staral se o něj velmi pečlivě. Pak jsem ho zahlídla několikrát, když jsem byla rok, to už bylo vlastně předtím, když jsem byla rok angažmá v Liberci, tak on tam tehdy už hrál a nikdy se z toho Liberce nehnul. Což je taky součást, myslím, nejen pevný vůle jeho, jakože se rozhodl, že tam bude žít, že tam se mu to líbí, ale i jeho charakteru, že je takovej zřejmě velice věrný člověk něčemu. A to pokládá i to angažmá v divadle, i to bytí v tom městě je takové součást jeho věrnosti nějaký. No tak tam jsem mu tak zahlídla, on hrál Otela tenkrát v tom libereckém divadle, či on tam hrál veliký role, tak když ho tady lákali do městských divadel, tak se to asi i z tohohle důvodu rozmýšlel, že by mu to tady jiní kolibříci vybírali tyhle ty role.
No a pak bylo na něm pozoruhodný ta jeho to sportovní založení, což taky ten Liberecký kraj tak nabízí, že jo, ty túry po těch horách, a to jsem si ho představila, jak tam chodí a tu svoji fyzkulturu udržuje, že jo, protože ta jeho figura krásná, svalovitá, ta jako mu zůstala, jsem ho teď dlouho neviděla, ale myslím si, že i po všech těch úrazech, kdy už nikdo nemyslel, že bude chodit, že on se právě díky téhle té své povaze, té vazbě na tu fyzkulturu vlastně zase dal určitě dohromady. Tak to na něm bylo obdivuhodné, ale jinak, jak říkám, na všechny dotazy, když on měl nějaký výročí, tak jsem byla taková, jako bych nechtěla o něm něco říct, ale já jsem skoro neměla co, ale můžu říct tyhle ty základní věci, kterým vlastně jsem byla i vděčná tenkrát, protože člověk i v té práci potřebuje mít ty tichý chvíle a ne je samozřejmě, když byla plná maskerna komiků a tamhle vykládal něco Menčík a tam Sovák, a tak to byly na place takový ty hody vyprávěcí, ale když bylo s Peterkou, tak byl zase tenhle ten klid v těch krátkých chvílích toho odpočinku, protože jsme tam měli ty party dost velký, tak jsme vlastně těch odpočinkových chvil měli méně, tak vedle něj se hezky takhle jako strávil ten čas, že jsme si nepřekáželi nějakýma rádoby společenskýma povídáníma.